říkal, až vykoukne ajzl. Já bych rád, ale má mě tady docela skřítý, ale... Já ho nestihnu naměřit na jízle. Musí se o něho postarat. Mluví o tom sami tamhle, vole, za těma černýma, za tím černým valem. Myslím, že jo. Headshot. Jo. Přímo do ksichtu. Jsem kurva někdo pomoc. Hej, kam jde? Tady, idiote. Tady mi to hlídá. Tak sem někdo, pojďte kurat, co tam děláte. Bacha, míří sem. Mám mě naměřený. Thank you.
krásná místa, pojďte někdo sem, potřebuji píchnout. Co se nám povedlo, kluci? Co? Ty tam máš lidi, kurva, já jsem tu sám. Bacha, máte tam... Tam hlídejte, podle vám. Mám natočený to. Pojď vystřílej mě, potřebuji kryt. Už u nás vidí. Takže dostal asi 4.